Byl krásný slunečný den a zeměkoule se točila úplně stejně jako vždy. Ovšem pak se to stalo. Až zapnu, tak to zapni. OK. Co to? Majales bude? Takže pane Novák, mám pro vás výbornou zprávu. Ten vozíček už nebudete potřebovat. Majales bude? Majales bude! Hej! Policie, stůj! Hlášení všem jednotkám, Majales bude, opakuji, Majales bude. Co? Majales bude? Majales bude? Hej, kamu, podrž mi prosím tě ten dřepek. Jo, jasné. A máme tady zprávu dne, Majales bude! Tak, tady vám vydávám. Děkuji. Cože? Majales bude? Majales bude. Dámy a pánové, čtete naprosto správně. Havířovský Majales bude, a to už 25. dubna 2025 na Havířovském náměstí Republiky od 11 hodin. Letošní téma je povolání. Vstup je samozřejmě zdarma jako každý rok a na své si přijdou milovníci opravdu jakéhokoliv hudebního žánru. Těšit se můžete na jména jako Earth, MC Gay, Valley Angel a hromadu dalších. Jako každý rok se také můžete těšit na stánky s doprovodným programem v podání havířovských zájmových kroužků. Studenti se navíc letos budou moct porozhlédnout po budoucím povolání v hned několika náborových stáncích. Více informací najdete na webu nebo Instagramu Havířovského Majalesu. Těšíme se na vás už 25. dubna od 11 hodin na Havířovském náměstí Republiky.